Tak, pan Odvárka je tady, vítám vás v novém roce, pane Odvárko. A teď se podíváme na novinky tady, co nám přinesly sociální sítě. Tohle je moc hezká dopravní značka, já jsem na to fanda, jak víte. Sobotka Mimoň. Doporučuju tu trasu. To je dobrý. To je dobrý prodej. Zrazená slepice za 114 korun. Zrazená. Opilý slovenský pilot omdlel v kokpitu kanadského letadla mířícího do Mexika. Rád bych dodal, že v rámci našeho bratrského vztahu se Slovákama zapůjčila ho, myslím, česká letecká společnost. Ale zajímavý je, že opilej pilot nesmí řídit letadlo, což celkem chápu, ale jak si ukážeme na dalším obrázku, zemi řídit můžete. Samoobslužný provoz. Vážení rodiče, neukázněné děti dostanou zdarma dvojité espresso a dozví se pravdu o Ježíškovi. Taková domácí výhruška. A dobrá. Na Slovensku mají taky problémy. Podívejte, zabitá žena vypovedala na policii. Obdivuhodný. Vymlátili to z ní. A tohle to je z návodu na gel do sprchy. A ten je, prosím vás, Mimoňové sprchový a koupelový gel pro děti s dvěma očima. A tady hledají, přijmeme kadeřníka, pronájem křesla, manikérku a prdikérku. Tu sám scháním letá. Tady je telefon. A to je všechno. Děkuji.